Dámy a pánové, paní Martina Navrátilová. Legendární tenistka Martina Navrátilová obdržela stříbrnou medaili předsedy Senátu. Vítězka 59 grandslamových titulů převzala ocenění z rukou šéfa horní komory Miloše Vystrčila. 66-letá rodačka z Prahy v roce 1975 emigrovala do USA a stala se jednou z nejlepších hráček všech dob. Jako jedna z prvních známých osobností se také veřejně přihlásila k homosexuální orientaci. Miloš Vystrčil ve svém projevu mimo jiné připomněl, jak komunistický režim úspěchy Navrátilové v barvách USA záměrně zamlčoval. My jsme hledali vždycky, jak hrajete. A když tam nebylo nic, tak jsme věděli, že jste asi vyhrála. Tak to u nás fungovalo. Žili jsme v kleci. A vy, Martino, jste měla sílu a odvahu rozbít tu klec. Získala jste svobodu a stala se nejlepší tenistkou na světě. A potom jste to dělala opakovaně. Opakovaně jste rozbíjela další klece a ukazovala cestu. Otevřeně jste mluvila a mluvíte o tom, kým jste, s kým jste a jak žijete. A tím jste pomohla velkému množství lidí s podobným osudem. Vážená Martino, děkuji vám za rozbíjení klecí. Děkuji vám za podporu odpovědnosti a svobody. Dvou sil, bez kterých bychom tady dnes nebyli a nemohli vám poděkovat a předat stříbrnou medaili předsedy Senátu a říci vám, že vás máme rádi a že si vás moc vážíme. Děkuji. Možná si toho hrozně vážím, ale většinou jsem zvyklá teda na zlatou, jo? To jsem musela říct. Když je člověk tak mladý, tak si myslí, že všechno dobře dopadne. Teďka, když jsem starší, tak bych ten stejný pokrok asi neudělala, protože člověk opravdu si neuvědomí, co všechno se může stát nebo nemůže stát, když ten krok velký udělá. Hodně se mi ptají, jestli mám nějaký regrets, lítost. A jedinou lítost mám, že jsem ten krok musela udělat. V letech 1978 až 1987 byla celkem 332 týdnů světovou jedničkou ve dvouhře. Na Grand Slamech vyhrála 18x dvouhru, 31x uspěla v dámské čtyřhře a 10x ovládla smíšenou čtyřhru, což se nikomu jinému dosud nepodařilo. Poslední grandslamový titul ve dvouhře získala v roce 1990 ve Wimbledonu. Kariéru definitivně ukončila v říjnu 2006, krátce poté, co se díky triumfu v mixu na US Open stala na prahu 50 nejstarší vítězkou grandslamu v historii. V posledních letech komentuje tenis, angažuje se v charitě, bojuje za práva homosexuálů, znevýhodněných dětí i zvířat. Mám spíš radost toho, že tenis i sport je víc mezinárodní. Že mají víc lidí, nebo hlavně dětí, mají příležitost sportovat a dostat se na špičku a vítězit. Vždycky to může být lepší, ale je to mnohem lepší, než to bývalo za mých časů samozřejmě. A nejspíš teďka, aspoň z Česka, nemusí žádný děti utíkat.